Jo, zatímco v reálném světě koukám do ledničky a snažím se tam vykoukat něco k jídlu, i když je prázdná, tak v Resident Evil koukám do bedny a přemýšlím, jak vyrobit munici, i když není z čeho. No co už. Tak jo, 10 nábojů, to by šlo, ne, ustřílet nějakou vodní příšeru. Když správně otevře hubu a vystrčí ty červený kokotiny, tak to půjde. Jasně, ale tam se šlo tudy. Já doufám, že se stihnu dostat k Resident Evil Village, než skončí zima, protože když už se to odehrává v zimním období a se sněhem, tak by bylo dobrý, kdybych to nehrál třeba v létě, že? Tak jo, tady to někde vylezlo z té trubky. A, tady je. Opět se shledáváme. A je ono, pojď. Už tolik nábojů nemám, hele. Musíš zase otevřít hubu. Tak, kurva, vedle. A prdele. Poslední pokus, tak to je fakt super. No a teď jsem v prdeli oficiálně. To není potěšující. A zase se opakuje scénář dvojky. Žádný náboje a moc potvor všude. Kdo se s tím má pořád srát? Tady v těch hrách si opravdu dost často opakuju v hlavě slova, tyjo, jak to asi vyřeším. A možná to vypadá, že mívám nápady, který docela vychází, ale dost často nemám vůbec žádný. Zastrašování nemířenou pistolí taky fungovat nebude. To vážně musím na ten žebřík. Vole, ale les. Krávo, okay. Dobře, jako. To je blbý, to je těžce v prděli. Je tady ještě něco, co jsem neprošel? Tak ještě jinak. Já se snažím dostat tady. Což vede k office. Na konci toho je žebřík. Do té office se dokážu dostat ještě jinak? Ne. Vážně tady není nic, vůbec nic, tady jsem byl. Nejspíš jo. Protože jsem to prošel sem. Dobře. To je blbý, že tady ta věc mě ani nezraní, to mě vložně sežere. To je fakt super. Já nevím, jo. Ale můžu zkusit třeba uskakovat, že jo. No, tak. Doufám, že můj anděl strážnej nemá dovolenou, protože... I vole. Kurva. No dobrý. A zase jsem to nějak vyřešil. Já nevím, jak to dělám. To bude asi přirozený talent řešit píčoviny. To je ono. Tak, teďko končí prdel. Ani mi nevadí, že to zabírá takový místo v inventáři.
To víš, to bude bordel. Faktura z Gunshop Kendo. Děkujeme vám za koupi tohoto Grenade Launcheru. Na tomto kusu jsme provedli extra vylepšení, abychom zajistili kompatibilitu s různými typy munice. Pro optimální funkčnost si zvolte správný typ munice pro správnou situaci. Jak jsme již probrali v době nákupu, toto je repasovaný model a komora musí být během výstřelů ručně přepínána. Zabere to čas navíc, ale jak jsme se domluvili, přihlédli jsme k tomu v ceně. Ručně psaný poznámky. Jasně, to si stejně nezapamatuju, exploziva. Já budu rád, když vyrobím něco, co tam budu do toho moc narvat. No tak jo. A počkat. Jo, exploziva jsem už použil jedny, dobře. A nic asi nepotřebuju. A dobrý, tak jo. Tak, příšera teďko dostane přes držku. To furt ale nevysvětluje, jak se dostat dál. Pokud jsem tady všechno prošel. A nic není zamčený. Tohle možná. Tak je to nějaký divný. Co tam vůbec je nabito? Oheň, to je ideální. Normálně bych se snažil mu to trefit do té držky, ale vzhledem k tomu, kolik už koupil nábojů, to asi bude zbytečný. To je všechno moc pěkný, jo, ale fakt nevím, jak dál. Kde pas jsem nechal tu baterku skurvenou? Ha? To je dobrá otázka. Tady je. Aha, ona už nejde sebrat, jde sebrat. No dobře. Tak jo. Tohle je možná nový. Nebo není? Carlos, can you hear me now? Jill. Oh, thank God. Everything okay? Yeah, I'm alive. I lost him. Great. The subway's ready to go. We'll leave as soon as you make it back. Ty jsi pořídil takovou krásnou bouchačku, no tak to je úplně úžasný. To jsi mě teda potěšil. To už mi nemusíš ani jednou nosit nic k Vánocu. No tak jo, pryč. Takže já bych si to shrnul, ne že by to byla potřeba.
Ten idiot je nejenom rychlejší, dokáže běhat, dokáže skákat, dokáže se teleportovat, ale ještě má plamenomet. Nikdo asi nechce, abych tady tu hru dohrál, co? Jo, schody, jasný. Já na vás nebudu plejtovat tohle přece. To je tak zbytečný. Nechcete jít po těch schodech dolů, že bych to oběšel? Třeba po té plachtě. No, to by bylo dobrý, ne? Pojďte, hele. Ale vy jste kreténi. Čerstvý maso na zakousnutí, přímo tady se vám nabízí. No ty jo, vidíš, pojď. A vem sebou kamaráda, jo? A nezakopni na těch schodech, to by byla strašná škoda. A vy jste kreténi. No, dobrý, tak. Je to až takhle jednoduchý, pár kroků. To je ono. Ano. Cítíš čerstvý maso, natahuješ ruku. Chceš ho? Pojď. Pojď si pro něj. To jsou debilové. Sakra, marním tady s váma čas. Jenže oni se po mně prostě vrhnou, no to je jasný. Dobře, tak co je to druhý? Exploziva. To není špatný. Asi to budu muset použít. Ne, přehoď to. Jak se to dělá? No. Jo, takhle, jasný. Hele, to je šance. Jsou tady jak... Nesahy na mě. Dobrý. Jsou tady jak kreténi, všichni u sebe natemblení. A už by to asi chtělo ty ohní být, když tady slyším nějaký kravál. Dělej. Doufám, že umí skákat. Jo, dobrý. Tak, jo, to bychom mohli uložit, to je pravda. Vážně, je správný čas na čtení teďko, no proč ne, že? Rozhodli jsme se odložit demolici kancelářské budovy Barn Bay v reakci na veřejný nepokoje. Z bezpečnostních důvodů bylo všechno elektrické vybavení, včetně generátorů, přesunuto na střechu. Vstup do prostor je zakázaný, dokud se situace neuklidní. Všichni zaměstnanci zůstanou doma a budou čekat na další instrukce. Já budu hádat,
To tady není jenom tak, že jo, ten generátor, střecha, je to tady takový krásně zvýrazněný. Tady bude nějaký zasraný boss fight. Je tady dokonce bedna, stroj na uložení, tak to já si najebu kapsy nějakýma zasranýma healama. Ach jo, no doufám, že to nebude boss fight. A jasný. Krátký, teda malej prostor. Čau, zmrde. Au. Víš co, ale nechceš si projednout ten generátor, podle mě by tě to mohlo zajímat, ale úplně bych ho nezapaloval. Ještě ne, teď aspoň teda. Jen pojď, neboj se toho, nestyď se. To jsem si nemohl vzít aspoň jednu zelenou kytku, abych se nemohl healovat pomalu, postupně. Explozive, jasný, jsem kokot. Čemu to budu zapalovat? Zapaluje to tady už von. Tady je další, nebo tohle je až ten generátor. V tom případě bych potřeboval, aby ta hnusná píča odešla sem. A kurva, nějaký nasranej, ne? Ne. Chodí špatně, debile. Vůbec mi to nevychází podle plánu. Teďko, všem už jo. Nechceš to nabít náhodou? No, my nic za všeho nemáme, no tak taky super. Hele, kytka. No tak to je pěkně v píči, to je prdeli. Jo, ty ještě budeš uskakovat, to se zase ale úplně posral, ne? Jaký fuel tank? Já žádný nevidím. Tuto? To jsem hitnul už několikrát. A jo, to absolutně vůbec nesere. Vlastně nemá vůbec žádný problém, že mu to tam hoří za prdelí. Protože používám špatný, co já musím používat explozivní. To je ale zmrt. To je jako... To je dali dobrý, jestli to takhle je. Schválně, jo? Tak střelíme vedle... No, dobře. Pokud je to zamýšlený tak, že má střílet vedle něj. Tak to není špatný, protože tím se možná i zvýší pravděpodobnost, že ho trefím. No dobře, a teď jsem oficiálně v prděli. Ale další, paráda. Ne. Fuel tank. Jediná fuel tank je tady tohle a to už hoří. Ale mohl bych ho nalákat tady k té píčovině. Znova to odjabat, že jo?
Jen pojď. Teďko, no co jsem si mohl přebít předtím. Nabí. Cokoliv tam hoď, mě to jedno. To je v prdeli. Jo, je to pěkný zmrt. Krávo. Co to bylo, shotgun? Jo. Příště, debile. Caution, okay. Ty skurvená sračko. Jo, ten achievement, název toho achievementu pěkně s otazníkem, no to je mi jasný, že není down, ten se určitě ještě vrátí. To by nebyla ta správná prdel, totiž kdyby to bylo nesmrtelný, tady ta skurvená píčovina. Carlos, it's Jill. Do you read me? Loud and clear. You all right? Yeah. Bastard's dead. Good. Fuck him. What were you thinking? Turning yourself into bait. You could have been killed. Don't start. I did what I had to. I know. And thanks. The subway's ready to go. Hurry back. Každopádně jsem si předobjednal Resident Evil 4. Říkal jsem si, že když už jsem u toho, tak rovnou tu deluxe edici, že jo. Spoiler, vůbec nevím, co je součástí deluxe edice. Krásných 1700, jo. Super. Stejně to bude kurva dobrý březen. RE4, Amnesia Bunker. To byly moje kroky? Jo. Dobře. Kdyby tady v nějakým z těch aut byly náboje. Jo, takhle, já jsem, aha. Jo, to je dokonce se staral, tak to jo.
Takže první boss fight, předpokládám, že poslední určitě není. Na první pokus? Co znamená nejspíš? Že z těch dalších mi tady prasknou vejce. Ale, tohle znám. Tohle znám velmi dobře. Tamhle jsem zažil. To jsem byl nejblíž k skutečnímu infarktu. Než kdy předtím ve svém životě. A jsem rád, že je to zamčený. Pokud bych se chtěl vrátit do nějaký části z RE2, tak by to byla ta policejní stanice. Což počká, to vlastně je ono, že jo? Ty stoky byly až někde jinde. Ale určitě ne do stok. Já si nemůžu dovolit tady dělat nějaký bordel. Já bych tady chcípnul. Ta brána. Tady, že bych něco nechal, protože je to červený. Počkej, jaký monument? Co to je? To je jedno. Je čas jít dál. Stejně to nevypadá, že bych měl šanci se dostat zpátky. Tak jo, Jill, procházej. No, chtěl jsem říct, jako, že jsi jedna z nich, ale to asi úplně nevyšlo. Ti parchanti to asi cítí, nebo já nevím, co to je. Ty dveře, kurva, nejsou otevřený. No, tak to ale pohni. Aha, dokonce. Kurva, to si děláš, ale prdel. To jsou ty kleště, které jsem nechal v nějaký skurvený bedně. Bedně, která... Někdo ví kde. Přesně, ty by se mi teďko hodil, když... Tak logicky, nejde se vrátit zpátky, takže někde tady musí být bedna. Lepší fire rate a destructive power, to se mi líbí. Kriste. Sorry, I got a little jumpy there. Didn't know quite what to expect. No shit. Look, we're using the subway to get people out of town. You in? Subway. Well, that's good thinking. When we get out, there's gonna be a lot to do. We could use a man of your skill set. What's wrong? Nothing. Just bad timing is all. Look, don't worry about me. I'm gonna make other arrangements, okay? You better. You're the best gunsmith around. Oh, no. Don't do anything stupid. Oh, that's your job, right? Take care, Jill. Ten je nějaký divný. Je tu bedna, super. Dokonce klíč, tak nepotřebuju kleště. Ale to by mě zajímalo, jestli to dej těma kleštěma. Ale schválně, já se vezmu taky sebou. A nebo možná ne, protože nemám kam narvat. Ale kytku bych mohl sežrat, to je pravda. Daddy?
Tak jo. Se mi líbí, jak si projdu i některé lokace, které znám. A ovšem. Tam se odehrál boss fight. Nejde to. Škoda. I když ono to dává smysl, kdybych ty kleště měl u sebe, tak bych vůbec nešel vedle. Protože bych nevěděl o tom, že to tu je, ty se vzbudíš, že jo. Ale to víš, to se ví, že jo. Ale já tak dívám se spát, jo. A to myslím naprosto vážně, co se tak blbě usmíváš? Ty vole, Jill, ty jsi úplně levá, ale, nebo to se píše, ale i to kurva, co to tam zase je. To prdele, víte co, běžte všichni do ajzlu. Potřebuju tady trochu prostoru na přemýšlení, tak. No tak to... To asi jako ne, ne? To vůbec. Ty vole, tady konec? A tak to je blbý. Dobře, tak jinak. Je v té bedně nějaká zelená kytka, obyčejná. Ovšem, nechci úplně plejtovat svý hýly. Je tu, no, ale... Ne, je to těžký. Caution. Ale jo, dobře. Já to radši zabiju, protože nevím, jak moc velký damage by mi to dalo. No dobře. Drahý redaktore, píši vám, protože mám obavy. Velké obavy. Každý rodič ví, že Crystal Promenade je to nejlepší místo, kam v sobotu vzít děti na výlet do města. A žádný obchod není populárnější, nebo náročnější na peněženky rodičů, než u strýčka hračky. Každopádně, všiml jsem si, že během větrných dnů se ta velká socha nad vchodem kýve, jako kdyby ji drželo jen pár šroubů. Pokud se hlava té sochy jednoho dne uvolní, může děti vážně zranit. Stěžoval jsem si vedoucímu už 3x, ale nemá zájem situaci řešit. To máme čekat, až se stane nějaká hrozná nehoda, než se něco bude dít? Pokud se potom budou trhat hlavy, měla by jít ta vedoucího. Zbavte nás té pasti smrti. No, to chápu, že to je jako asi... Čekaj, to bych mohl využít, ne? Nevím teda na co, ale... Nějak bych to mohl využít.
To je tak, když člověk se nedočká řešení a tak musí to dát do novin, no. U strička hračky, jo. Počkej, ať mi něco neskočí na záda hlavně, dobrý. Tak počkat, to asi nebude hlavní vchod, že jo. A je to vůbec to, kde jsem teďko já? To je úplná píčovina. Jasně, že ne, to vypadá to tady snad jako hračkářství. Ale budka, zavoláme policii. Haha. Vole, skurvený, no tak to, ne, jako, ty jsi vzal ještě kufr sebou? A ty už máš cestovní zavazadlo na tu pičovinu. A kurva, do prdele, dělej za to roh, dělej. Tebe se na nic neptám, debile. Kurva. Ach, kurva. To je fakt nepříjemný, ale kurevsky nepříjemný, do píči. To nebude další boss fight, ne, doufám. No, to je nejlepší chvíle na to, aby mi zvonil telefon. No, tak běžíme. Kurva. Nevím kam, jsem nějak ztratil asi orientaci, nebo co to bylo. Kurva už. No ty vole, to jsou dneska zase sračky. A tamhle ta hlava by se mohla uvolnit. Že to je ono. Jak moc seš na tom? Ty seš v pohodě. Ta hlava by se mohla uvolnit. Jenomže se nabízí otázka z pelíšků, komu tím prospějete? Leda, že by to spadlo tomu debilovi na hlavu, ne? Který tam samozřejmě nestojí teďko. Těžko jsem si jim mohl všimnout před chvílí. To jsem měl trošku jiný starosti. Ty vaše plány jsou fakt nějaký divný. Back to the station. Co já vím, kde to je? Čekat, ale to bych chtělo promyslet, protože... A tady nejdu přepínat. Jo, tady. Jasně, mý oblíbený schody, že se tady zase ukáže ten debil. To už je naše romantické místečko, kde se vždycky potkáme společně. Co se tohle? Ne, nebudu se ptát a seberu to, i když mohl bych si to prohlídnout. Extended mag, to je dobrý. Dobře, tak tu hlavu odpálí někdo jiný, fajn. V pohodě. Ty vole, ale běž. Chill, kurva. Dobrý. No, tak se stala katastrofa. Pisatel měl pravdu, naštěstí to nikde neocenil. Zase? Už tě má zase v zádech, co? Ty hnusnej čura.
počkat. Počkat. Dobře. Tak jo. Dobře. Kurva. Caution. Já se na to už asi můžu úplně vysrat, že jo? To prdele. Kudy se tam má kurva... Co, vezmem to tury. Kdyby ten debil slez z těch zasraných schodů. A nestál tam. Když mi tam přikáží ty kytky. No vidíš, že to jde. Čuráku. Opovaž se mi tam skočit znovu, já se fakt příšerně naseru. A až najdu nějakou To je v prdeli tohle. Začíná být fakt nasrany. Jak se tam mám kurva dostat, ha? Tady mi stojí v cestě nějaký zasraný auta. Tady mi stojí v cestě tady ten buzerant. Jo. Nějaká pomoc by se mi kurva hodila, to máš pravdu. Zajímalo by mě, co má se mnou za problém. Jak jsi na tom? Docela dobrý. Carlos, I know we didn't get off to a great start, but thanks for the save. Hey, you saved my ass first. You're a hell of a lot braver than me. Well, what matters is that we can get everyone out of the city now. Yeah. You'll be safe. What about you? Not from the sound of it. I won't be catching the train. Why not? No, there'll be new orders. If it means I can help save the city, it's fine by me. Good work. Your reputation is well deserved. Get inside. The subway's about to leave. Carlos, Tyrell, you have your orders. You need to go back out into the city and find Nathaniel Bart. This isn't the last ride out of town, right? Do not worry. Once the civilians are safe, the train will be back. It's all right. You go on ahead. I'm not gonna die on you, leave you in a cold, cruel, Carlos-less world. Okay. You'll need to find this scientist. His vaccine research could save us all. You see? You're learning. The only life that matters is your own. Good luck. Let's go! You don't really think a pencil pusher like Barnes is still alive, do you? I have it on good authority. Why? Are you worried about teammates? Or something else?
funny how brainless zombies can ambush a platoon like that. Funny the gate was locked, don't you think? What was that? Stalo se přesně to, co jsem předpokládal. A ty zmrde. Subway's got to be clear of the city by now. Along with your hot date? Nah, she's not like that. Hell, she's not like anybody. All right, keep your head screwed on, Romeo. This is the police station. You sure? It looks like a cemetery to me. Ale Carlos, jo? No, tak jo. Co ty máš vůbec? Assault rifle. Těším se, až si to vyzkouším. A vypadá to, že se přece jenom podíváme do policejní stanice. Nakonec si to vyzkoušel docela rychle, co? Co? Ty jsi přešel na žraní kulek? Chutné tě nebo co to? Ty zbrde, ty už se tady zakousnul za poslední dobu až do moc lidí. Ty vole, kurva. Ale no tak. To je za achievement. Co to vůbec je za achievement? A, jasně. ID card. These stars. That could be useful. A jo, to asi jo. Tak, tady nic, ok. Jo, to je ta brána, kterou jsem přišla, Claire. Dokonce i dveře, kterými přišla Claire. Where'd that cop go? Don't know, don't care. We got a job to do. Tak to je hustý. Our intel's still worth a damn than Bard's in the Star's office. Let's find him and take him into custody. Custody? I thought this was a rescue. Carlos, take a look at this. I've located the Star's office. Remember, Bard had access to Umbrella's darkest secrets. He knows we'll try to keep him under our thumbs. So this search and rescue mission is really more like find and detain. Hmm. Right. Good to know. I'll open the shutter so you can get through. You stay here and find out what's been going on here at the station. Call you if I find anything. Hey! Be careful. Yeah. You too, man. Jo, takže teďko, jasně. Takže to nakonec je, jak jsem předpokládal, objeví se tady Carlos, že jo. To víš.
Okay. Hádám, že takový Carlos nemá. Má mapu. Dobře. Takže tohle se odehrává ještě předtím, než jsem přišla Claire. Tady není žádná mrtvola. A taky žádný skurvený pan X. Jasně, to znamená, že tady na pana X narazím, že jo? Akorát, když tady teda byli před Claire, proč to tady zase všechno pozamykali jak čuráci? '16. září 1998. Každý člen na jednotky dostal ID kartu. Jasně, používá se na všechny krabice. Nepůjčujte si karty. Dobře se o ně starejte. Používejte opatrně. Pokud náhodou nějakou ztratíte, tak to samozřejmě nahlašte. Ten venku už to asi nenahlásí. Aha, dobře. What the hell was that thing? Ah shit, here we go again. A jo, ten už tady visel tehdy, jo? Tak to je dokonce nejspíš on, který tady visel, jasný. Okna, jasný. Jsem tě chtěl uspat, ale asi jsem tě spíš probudil, co ono to víš. Okna, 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 no a teď mi to došlo znova. Right. Big, warm RPD welcome. Copy. There's something real nasty in here. I don't know what it is. Something nasty? All right. I'll take a look with the cameras. Watch your six. No, jinak řečeno, je to tady prostě úplně v piče. Vole, kolik vás tady do prdele je? No tak to je, kurva! Krávo. Jak chcete už jít do hajzlu třeba všichni? Stars Office, ta byla ale někde jinde, ne?
Byla asi i v jiném patře. Aha. Co ještě bys mi pověděl, co? Teoreticky, a to by bylo dobrý, když by si člověk pamatoval kódy, když to prošel ve dvojce, kdyby to fungovalo tady, tak by to byl detail, který by možná totálně skurvil gameplay, ale byl by to detail, který by se mi líbil. Storage box, jo, jsem minul, jak je to sakra možný. No dobrý večer, už jsem si říkal. Ty vole. Jo, tady je storage box. Tak jo. Jak to teďko to je dobrý, to vůbec není špatný. A jo, a safe, který neumím otevřít, dobře. Nic? Jak to, že ne? Jo, jasný, to bude zpátky. No dobře. To ovšem nevysvětluje, kudy dál. Dobrý, všichni leží, super. Je zamčený. Já nechci, aby tady byl ten skurvený X. Interní poznámka. Jasně. Žáruzdornej tříčíselný safe byl přesunutý ze Star Office druhý patro do West Office prvním patře. To je tady ten vedle, že jo? Kombinace je levá 9, dobře, zase vytahujeme spen. Levá 9, pravá 15 a levá 7. Samozřejmě, změňte, co nejrychleji heslo. Nebo teda tu číselnou kombinaci. Já doufám, že se na to opět někdo vysral. If cameras killed those things, I'd be set. Jo, to asi jo. Kurva, ale kabel od myš mi začal překážet poslední dobu. Už mě to fakt začíná srát. Sednu na seru a koupím si všechno bezdrátový, ale to taky není úplně jednoduchý. Totiž pokud to má být posvícený, tak ono to nevydrží skoro nic. Pokud to nestojí aspoň 5, 6, 7 tisíc. A to mi přijde fakt zbytečný. Takže já se vrátím k tomu sejfu. Já jsem tušil, že zase někdo dostane v noci hlad, no jo.
Tak. Levá 9. Pravá 15. A levá 7. Děláš si prděl, tak je to naopak. Jakože ne na levý straně, ale točit na levou stranu. 15 a 7. A je ona. No, to se kůrabsky hodí. V těchto zlých časech. Lidi říkají, že z hodně kontentu bylo z té trojky dáno pryč. Těžko říct, já jsem původně nehrál. A taky, že je to prý kratší a tak. Zase někteří říkají, že si to užili líp a víc. Díky tomu, že je to prý nějaký takový akčnější nebo co. Okno, tady jsem prožil taky několik skoro infarktů. Carlos, the Star's office is up ahead. Copy that. A kterou pak kamerou jsi mě viděl, ha? Up ahead, tady je. Jenomže, jo, já to musím projít přes prchy, jasný. Je v pohodě, vezme to přes prchy, Carlosi, to bude dobrý. Poznámka pro přítele. Hektore, pokud tohle to čteš, jsem už mrtvej. Pokud slyšíš jakýkoliv zvuky z té skřínky, tak ji neotvírej, prosím. Zatímco jsi byl pryč na obchůzce, zaměřil jsem se na hledání cesty na druhou stranu. Došlo mi, že výbušniny by mohly být naší největší nadějí. Povedlo se mi jich několik spojit dohromady a vyrobit slušnou bombu. Ale nemáme žádný baterky pro detonátor. Jsem si celkem jistý, že jsem posílal nějakou do bezpečnostní schránky minulej týden. Potřebujeme tu baterku, pokud chceme sundat tuhle zeď. Takže jsem se vydal nahoru se po tobě podívat, protože vím, že máš klíč od místnosti s bezpečnostními schránkami. Hned jak jsem odešel ze sprch, na mě něco zaútočilo. Jeden z nich mě kousil. Vymyl jsem tu ránu, jak nejlíp jsem dokázal, ale cítím se hůř a hůř. Doufám, že nemusím upřesňovat, proč nemáš otvírat tu skříňku. Prosím, nedělej si o mě starosti. Jenom se odsuď dostaň pryč, jak nejrychleji dokážeš. PS. Nedělej si hlavu s těmi 600 dolary, který jsem ti půjčil. Ber to jako dárek za to, co budeš muset teďko udělat. Hodně štěstí, kámo. Podepsán tvůj kámoš Ves. OK, jestli to teda chápu správně, tak v té skřínce je on sám? Ve který skřínce, kurva? Ale no tak, co pa jsme sračky, otevři to, ne? Čekat, to není ta skřínka, kterou jsem otevíral ve dvojce, ne? A kdyby jo, tak si nebudu pamatovat heslo už vůbec. Sakra. To je jedno. No dobře, tak to vypadá, že budu muset nahoru. Tady ta díra mě nejednou zachránila. Společně. Teda u té, u Claire. Když jsem zdral před panem X. Taky teda nejednou způsobila, že vůbec se mi ten pan X dostal za záda, ale dobře.
To seš ty, Carlosi? Kdo tady vzdychnul, ty seš idiot. Čekej, není to náhodou ten modrej. Protože ve dvojce byly dveře ještě zelený, který nevím, jak se otvírají, jestli vůbec jdou. Ale to prdele. Jo, takže to je on, za kým chtěl on jít vlastně, ten pisatel toho dopisu. No dobře, daleko nedošel. Nebo nevím, co tady měl dělat, on psal jenom, že za ním jde nahoru. Co prosím? A děláte si ze mě prdel, ne? Já jsem připojený k Wi-Fi. A i kdybych nebyl koho to kurva zajímá. Do prdele. Cože? No. Co to jako je? To si ale děláš prdel, ne? To jsme se dostali v tom herním industry tak daleko, že tady budou hlášky, které nejdou vypnout přes celý monitor. No, tak to jsem taky jako fakt nechtěl, ale... No a proto. Super, a výkon mi klesnul na 30 fps, no, tak to je fakt super. Co to je za sračku tohle? Ty vole. Ne, tohle prostě není normální. Co dnešní vývojáři dělají? Za tobě dřív za starých časů hráči zmlátili bobuškem přes ksicht, fakt. Tak co se stalo? Tak jediný, co jsem udělal, bylo, že jsem to dal omylem do full screenu. To je fakt píčovina, no super, ještě míň. FPS, to je fakt nádhera. No dobře, tak já si restartuju hru, až najdu nějakou... To se nedá hrát, ta hra, takhle. Na takovýhle framerate se to fakt hrát nedá. Kurva, co to je? Ano, Steam je offline. Takže kvůli tomu, že vypadne Steamu net, nebo spojení se Steamem, tak hra začne běžet tak totální sračka. To je fakt super tohle. Oh, bože, no dobrý, už máme, to vypadá, že máme zase spojení, ne? Tak co je? Hra běží pořád jako sračka, skvělý. Nic, no já si dojdu někam ke krabici. A jestli na mě něco skočí, tak to bude úplně v piči, protože to fakt neustřílim. Tady byla krabice a ta... Nebo teda spíš k psacímu stroji. No, a restartuju hru.